Vítejte, cestovatele času a lovci tajemství. Roku 1943 v nejhlubších archivech jedné z nejutajovanějších vojenských základen nacistického Německa byl objeven neobvyklý artefakt, osobní průkaz. Není to však běžný dokument. Tento průkaz nese značky a pečeti, které nepatří do naší známé historie. Symboly, které jej zdobí, vypovídají o něčem, co by mělo zůstat skryto navždy. Nyní, desítky let po skončení druhé světové války, se oficiální stopy po tomto průkazu ztratily. To, co se nestratilo, je však síť lidí, kteří po podobných artefaktech toužili, překupníků, zprostředkovatelů a sběratelů, kteří byli ochotní riskovat cokoliv, aby získali něco, co odporuje samotnému chápání reality. Tam, kde končí historické záznamy, začíná svět černého trhu, šifrovaných zpráv a tajných schůzek. V balíčcích, které jste právě obdrželi, nenajdete samotné artefakty, ale první stopy po těch, kteří s nimi obchodovali. Jsou v nich fragmenty zpráv, krycí jména, podivné značky, náznaky tras a kontakty z podsvětí, které dávají tušit, že někde v pozadí existuje dobře organizovaná síť lidí, co s těmito tajemstvími Třetí říše kšeftují. Každý z vás drží jinou část skládačky. Vaším úkolem bude sledovat tyto stopy, propojovat informace, rozpoznat falešné cesty a odhalit ty, které vás zavedou blíž k centru celé sítě. Nebudete jen hledači pokladu, ale vyšetřovatelé nelegálního trhu s věcmi, které nikdy neměly existovat. Za splněné úkoly, rozluštěné šifry a správně odhalené kontakty budete získávat kupóny, cenné žetony důvěry a vlivu v podsvětí. Na konci vaší cesty vás nebude čekat jen příběh, ale i rozhodnutí. V temném koutě nelegální herny, daleko od očí veřejnosti, budete moci své kupóny vsadit. Tam, kde se míchá štěstěna s chamtivostí, můžete proměnit nazbírané stopy v opravdické peníze. Čím lépe budete během hry pátrat, tím větší bude vaše šance risknout vše na jednu kartu, nebo vsadit opatrně a takticky. Otevřete své balíčky, prostudujte obsah. Připravte se vstoupit do světa, kde se tajemství nacistického Německa nepřepisují v učebnicích, ale obchodují ve stínech. A dnes jste jeho součástí. Hra začíná nyní.